Tak moje maminka se mi posmívá, že jsem nebývám opálený od slunce, ale ošlehaný kavárenskými větráky, v čemž má trošku pravdu, protože jsem takový opravdu typický kavárenský povaleč, teda povaleč ne, tak neválím se tam, většinou tam slušně sedím u stolu. Myslím, že je to dobrý třeba i pro, když je někdo třeba režisér, tak vlastně pozorovat ty lidi okolo, jak se chovají, a jak spolu komunikujou. Chodíš do kavárny někdy i pracovat? Nebo jo? Jo, docela často v kavárnách pracuju. Mám pár takových oblíbených. Někdy mi to vlastně vyhovuje i víc ten ruch okolo, než takový to domácí tíživé ticho, kdy ta povinnost dokončit nějakou tu práci nad člověkem úplně visí a tak nějak ho tak jako tlačí k zemi, tak v těch kavárnách mám takový vlastně pocit, že o nic nejde a paradoxně se tam soustředím daleko víc a daleko víc mi to jde od ruky. A co pro tebe dělá kavárnu? Co je pro tebe to důležitý, kolem čeho se rozhoduje, jestli tam budeš chodit nebo ne? Hlavně obsluha, hlavně příjemná atmosféra samozřejmě tam musí být, ale nejvíc asi pro mě znamená, když je obsluha taková nějaká sympatická, usměvavá. Já jsem trochu postižený tím, že asi před 4 rokama jsem byl v Americe 2 měsíce a už jsem o tom slyšel předtím, jo, ale tentokrát jsem to viděl na vlastní oči, že ten servis tam je na daleko úplně jiný úrovni než u nás, jo, že to je prostě naprosto nesrovnatelný a že těm lidem věnujou, že ty lidi opravdu obsluhují s úsměvem, že tam všechno funguje, nic netrvá 10 minut, ale prostě maximálně minutu a všechno je v takový hrozný jako pohodě. To si myslím, že je třeba taky správný přístup, nejenom teda vlastně, že to je to místo, kde se prodává kafe a víno a pivo, ale že se tam i tak jako schází určití lidi, že třeba člověk tak jako tuší, koho tam potká, tuší, jaký mají ty lidi názory, třeba aspoň přibližně, a dá se tam třeba i uspořádat nějaká akce, že to není jenom takový to vysedávací místo, kde se čumí z okna a popíjí, ale vlastně má to i ještě nějakou tu přidanou hodnotu. No. Tak to jsme u té Zemanovy lumpen kavárny. Myslíš, že něco takového existuje? Pražská lumpen kavárna? Tak já jsem přesvědčený o tom, že vlastně tenhle ten termín, ta lumpen kavárna, to vymysleli ti, vlastně, kteří jsou součástí té lumpen kavárny. Vlastně ti, kterých se to týká, tak ti si to takhle sebeironicky na sebe ušili. Tak já mám za to, že vlastně to, co se označuje za lumpen kavárnu, tak to jsou většinou studenti, intelektuálové, v zásadě sečtilí, originální lidi, kteří, byť třeba nemusí mít úplně stejný názory jako já, tak v zásadě je s nima řeč, dá se s nima bavit. Jo. A člověk vlastně si i díky tomu, že se s někým baví, tak si vlastně ujasňuje a tříbí ty svoje názory, někdy třeba je drobně posouvá a tak. Takže nemyslím si, že to je třeba uniformní styl, že prostě mají stejný názor na konflikt Ruska a Ukrajiny nebo na všechny věci, ale spíš, že o tom něco vědí, že čtou noviny nebo se zajímají o svět okolo a že je s nima řeč a ten rozhovor může být inspirativní. Tak to si představuju pod těma kavárenskýma, lumpen kavárenskýma povalečema, se kterýma člověk rád přijde do kontaktu.